Čtyřzápasovou domácí sérii zakončili Zubři ve středeční podvečer dalším atraktivním duelem. Tentokrát proti nim stál tabulkový i geografický soupeř z Prostějova a zápas proti odvěkým rivalům tak sliboval zajímavou podívanou. Pokud by se snad někdo přesto obával, že uvidí zápas chudý na góly stejně jako proti Benátkám, byl brzy vyveden z omylu. Bezbrankový stav totiž trval pouhých 21 vteřin, kdy se z dorážky prosadil druhý nejproduktivnější jestřáb Venkrbec a poslal hosty do vedení. Na to nedokázali Zubři dlouho zareagovat a celou polovinu zápasu si tak hráči v červených dresech drželi hubené vedení. Pak ale přišla rychlá gólová smršť. V přesilové hře se totiž poměrně nenápadným nahozením od modré prosadil Sikora. Přerov první gól po 95 minutách střelecké abstinence očividně nabudil a tlak přinesl ovoce. Jen o dvě minuty později skvěle předložil Sikora puk Stoklasovi, který prázdnou bránu neminul. 2-1. Z obratu se ale domácí dlouho neradovali, ještě v téže minutě vyrovnal Tečí Novák. Na začátku třetí části se ale aktivně hrající Meo dostalo do vedení znovu. Vůbec poprvé v sezóně i VSM lize se prosadil obránce Jakub Ferenc, který si svůj první gól náramně užíval. Radost byla obrovská, Sikým tam výborně našel mezi kruhama, tam byl nějakých 6 břeven, už za sezonu už toho bylo hodně a dneska jsem měl štěstí, že mi to tam spadlo a jsem za to strašně rád. Na začátku to nebylo ideální ode mě ta sezona, protože jsem nějak laboroval se zraněním, ale hrál jsem, teďka se do toho začínám pomalu dostávat a já myslím, že tím, že jsem dal gola, tak to akorát graduje nahoru a začnu si víc věřit trošku a už to bude zase lepší. Na rozdíl dvou branek zvýšil v 51. minutě kapitán Sikora. Prostějov ale znovu rychle kontroval, když o chvilku později skóroval podruhé v zápase Venkrbec. Ani závěrečná powerplay už ale hostům kýžené vyrovnání nepřinesla, místo toho jen do prázdné brány stanovil na konečných 5-3 Procházka. Zubři tak neúspěšnou sérii utnuli hned v zárodku a uhájili 6. příčku tabulky právě před dotírajícím Prostějovem. Tak ten cíl byl daný na začátku soutěže, se udržet, to, že jsme tak nahoře, tak to beru jako obrovský bonus, že můžeme hrát klidněji a přes sezónu jsme si taky říkali, že po novém roce nebo po Vánocích nám ty body nikdo nedá, takže super, že jsme měli zahrany na začátku a teď můžeme být klidnější. V sobotu pak Meo zakončí třetí čtvrtinu základní části na ledě Pražské Slávie, na jejich 4. příčku ztrácí už jen 6 bodů.